Ale takže nazdraví, já jsem Hans a já vás vítám u dalšího videa, tentokrát si pojme 12 skutečností o ženských prsou, který jste nevěděli. Podle výzkumu nosí až 85% špatnou velikostí podprsenky. Ne, to není moje. Utažení prsou může předcházet rakovině. Utažení prsou? To je sice dobrý dopis, ale to se nepatří teď. To jsou zase jiný fakty. Prsa všech velikostí jsou stejně účinná na produkci mléka. Nezáleží totiž na množství tukové tkáně, ale rozhodují o tom mléčné žlázy. Velká prsa spíše upřednostní muži s menšími finančními příjmy, ale za to malá prsa upřednostňují spíše muži s velkými finančními příjmy. Levé prso je obvykle větší. Proč? Proč? Vysvětlí mi to někdo, proč? Já to nechápu. Nechápu jenom to, proč je levý ňadro větší, a jinak všechno chápu, ale vysvětlete mi to někdo do komentářů. Díky moc. Přibližně jedna z 20 žen z Ameriky má umělá prsa. Muži, kteří touží po otcovství, často chtějí ženy s velkými prsy. Takže ty muži mají vlastně malý finanční příjmy. To je hodně blbý, takže to jsou vlastně všichni. Že všichni muži touží po otcovství. Takže vlastně všichni muži musí mít ženskou s velkýma vozama. Takže tím pádem jsou málo finančně zaostalí. Logika. Lidé jsou jedinými primáty, která mají trvalá prsa. Ostatním primátům se prsa vytvoří pouze na kojení mláďat. Ženy s prsními implantáty mají 3x větší pravděpodobnost, že spáchají sebevraždu. Muži, kteří mají rádi malá prsa, často upřednostňují submisivní partnerku. Pohledy na prsa prodlužují chlapcům život o 5 let. Takže jestli jsi žena, tak neseď u tohle videa, seď u něj, ale nejdřív než odejdeš, tak dej like a začni zachraňovat životy. Takže jo, takže tohle to bylo všechno z tohle videa, pokud si tohle video líbilo, dejte mi nebo like, díky na svým komentářům pod tímto videem a klidně na všechny dalšího sám se mi běhat, ať podpoříte moji tvorbu, moji natáčení. Takže u dalšího videa, na viděnou.